Michalem, udělal jsem šéf elektroly, já udělal jsem šéf elektro fantastiku a extázy. No ne, tak jako vstáváš se na tvrdý porno, kterým jsem jako se živil jako, jako redaktor a ptáš se na to v postele, tak je to jako co, vole, provokace, pikantnost nebo... Jsem žil v New Yorku, prostě já meditoval jsem, za 2 měsíce jsem s nikým nepohádal, nikdo nikdo jsem nekřičel, nikdo na mě, nebyl jsem součástí žádného konfliktu. No tak hlavně by tě tak vydrželo, tak. Martina, nezlob se, vole, ale tohle já nedokážu prostě pochopit. Ty si nevezmeš, vole, pláštěnku na kameru. Já jsem vzal. Než mi to tam si dáme ponožky, ty. Já jsem sebou vzal náhradní poťa. Na který se dá točit. 2 zoomy. Já jsem na to natočil v New Yorku celý celovečerní film. Jdeš do prdele s New Yorkem, Martine. Tady jsi v Polsku, vole, ne v New Yorku. Já teď natáčím film, mám za to peníze, zajímá mě třeba polský vhled na věc, tomu jsem otevřený, ale rozhodně nečekám, že tady najdu Boha. To je jasný, že jo. To vydržíš, Katko, ne? A to nevydržím, to je strašný randál, Bůh ví, jak to dlouho ještě bude trvat. Mě to nezajímá, já jsem v panice prostě. Je to katolický randál. Tak, była taká akcja oczyszczania domu ze wszystkiego, co by się Bogu nie podobało. Wypowiadanie mi do ucha jakichś różnych ciekawych słówek, jakichś brzydkich słówek wulgarnych. Ile miałaś lat? 6-7. Filmujemy dlatego, że w waszym domu starszych księży mieszka człowiek, który molestował seksualnie dzieci. Ten człowiek zabił we mnie wszystkie uczucia, jakie miałem. Założyłem rodzinę, nie dotykałem swoich dzieci, nie mówiłem im, że ich kocham. Pętanej dziewczyny i podczas wychodzenia złego ducha wypluwała gwoździe i śluby. Pani przypuszcza, że to radio jest antysemickie? Nie. Nikt nikogo nie zmusza. To jest islam. A katolicka religia to jest po prostu religia. Nie mam rad cyrkę. Ty masz rada i sobie, Karlewicz. To ty szukasz Pana Boga. A to do końca nie jest tak. To Pan Bóg ciebie szuka. Ani Bibli sebou. No. Jsme teda volové. Ale Kájo, podívej se. Uklidni se, já za to nemůžu, že to nateklo. Je tak to máš mít asistenta, Martine. Mě to moc mrzí, já ho nemám. Fajn? Protože máme málo peněz na ten poslednej film, vole. V tom je ten problém.